Play? Playu. Ty vole, vůbec nevím, kde jsem. Vůbec nevím, kde jsme, vole. Aby jsme se nedostali nějakému lidojedovi přímo do kotla tady, Michal. A to by asi nehrozilo. Já si dneska 17. ledna 2016 a jsme někde v okolí Bongi v západní Etiopii. Pod náma je obrovský vodopád a chceme si jakoby šplhat dál nad vodopád a někde najít místo, kde můžeme spát, ale je tady docela tady pěkné horko, jsme asi 18 metrů nad mořem. Je z nás, sotva držím foťák, jsem úplně doštípaný a nad náma krouží nějací dravci. Prostě, že to máme za pár. Já jsem to fakt potunul. Uvidíme, kam dneska dojdeme. Máme docela dost vody, ale mám poslední půl kila asi rýže. No, zatím fotky jsou sice skvělé. Fotky máme bombastické, ale potřebujeme se s téma nějak dostat. Takže uvidíme, kde dneska budeme spát. Zkus prořazit cestu tam. A to zkusím teda tady. Ty jsi buldozer. My nemáme mašetu, máme jenom obyčejný švýcarský nožík, což je takže tady trochu jako... Všechno děláme rukama vlastně. To fakt nemáme tušení, kde jsme. Takže radíme zatím. Jde to tam nějak, Michal? Jde to tam? Tady to jsme nahoru, takže... Tomu říkáš cesta, jo? Do prčic. A jsme u kmenu Mursiu, já jsem to věděl. Je nás au. Jestli nás tady prostě zmerčí, tak je po nás. Zatím se loučíme. Buď natočíme další video, nebo už nás neuvidíte.